Vítám vás u dalšího videa z Paladins a je tu samozřejmě zase spousta dalších změn. Takže celkově je předělaný tohleto lobby. Tady mám vlastně teďka nahoře je teďka jakoby ten můj profil, dole je nastavení, bylo to úplně celý jinak. Pak tady máte vlastně play, to taky celý změnili. Šampioni jsou tu teďka takhle. Je tam vlastně u nich napsané, co jsou zač, předtím tam měli ty znaky a dole byly vysvětlivky. A pak je tu samozřejmě nejnovější šampion, což bude Viktor, který ho budu natáčet. Pak je tu profil, zatím je tu jenom historie zápasů. Ale postupně tady budou i statistiky a achievementy. Obchod a loot, truhel, samozřejmě žádný nemám. No, takže máme tu novýho šampiona Viktora. Jinak, co se týče všech decků, tak byly prej jakoby resetovaný, takže pokud jste vytvořili nějaký vlastní balíčky, tak je nemáte. No a je to teda Viktor, osamělý vlk, proto ta značka. No a jinak dá se říct, že tohle je Call of Duty mod do Paladins, protože vlastně jeho basic ataky jsou klasicky útočná puška, která dává, no má hodně velký attack speed, plus první 4 náboje dávají o 50 větší damage a pravým tlačítkem jakoby no zaměří klasicky a může střílet mnohem přesněji, ale je o 40% pomalejší při chůzi. Potom má granát, takže ten můžete hodit, anebo ho můžete klasicky držet a hodit ho jakoby, že bouchne dřív, když ho hodíte. To je právě v Call of Duty taky, takže to je docela super. A ještě to teda má bonus, že když tím zasáhnete nepřítele, tak ty dostávají od vás o 15% větší damage. No a pak má klasický sprint, nemá to cooldown, takže to je taky luxusní. Je to taky klasicky jako v CODčkách, prostě jako zmáčkete F-ko a sprintujete dopředu větší rychlostí. Samozřejmě se při tom nedá střílet. A ultrátka je baráž, vytáhle prostě Braille a zaměřuje airstrike, takže prostě Call of Duty týpek. Myslím, že mě bude bavit. Takže tak bych, že dáme klasicky asi payload. Doufejme, že ho to najde a že mi to, že mi nechají Viktora, no. Povedlo se? No jinak, samozřejmě má i skiny už a tohle, ale já zatím nic z toho nemám. Takže jediný, co na něj mám, je balíček, ten základní. Doufám, že ty to nezměnilo, protože kdyby jo, tak jsem bez balíčku, ale myslím si, že ne. A uvidíme, jak mi to za něj půjde, no. Dám asi několik her, protože jedla je málo. Ten payload je rychlej. Ale na druhou stranu mi to baví, takže lepší než Siege. No, tady zatím teda jenom jeden a myslím si, že to stačí, takže v pohodě. Jinak pokud byste chtěli teda, abych natáčel spíš Siege, tak to klidně řekněte a pokusím se. Máme Bomb Kinga, jo. Bomb King, Androxus, Drogo, Barik a Viktor, no. Nemáme žádného tanka. Jo ne, ta podělaná bomba mě docela štve. Skočím semka. Tohle je docela sviňárna, jak tady člověk může zalíst a oni pak nemají vlastně de facto vůbec žádnou šanci proti vám. Pěkně. A tohle se mi líbí, ten sprint. A vypadá to fakt úplně stejně jako v CODčkách, nebo hodně podobně. Což mi připomíná, že teďka, jak jsem natáčel vlastně multiplayer z CODček 2 na intru, tak teďka budem natáčet
po prázdninách vlastně něco mnohem lepšího, a to CODčka 5 World at War. Je to taky z druhý světový, akorát že má to prvky vlastně Call of Duty 4. Takže vlastně tam jsou různý perky, pak tam máte třeba RPGčko, C4. No každopádně je to prostě zajímavější. Hlavně se tam dějou taky zajímavější věci, takže myslím si, že by vás to mohlo bavit. Když tak už jste napsat taky nějaký komentář ohledně toho, ale myslím si, že to asi neočekávám. A máš to, mrcho neviditelná. Ne, Viktor je nebezpečný. Kines, tak to nechci. Kines je moc nebezpečný. No právě, že v pětkách je taky takhle sprint, takže... To už je i ve čtyřkách, ale... Ty jsem nenatáčel, že jo? Natáčel jsem dvojky a myslím si, že tohle by mělo být zábavnější. Ty killy prostě občas tam. A on trošku lagy taky to vypadá. Shit. Svině jedna. Ale ji fakt nemám rád. Jo, počkat, on mě sundal Androxus? Dobře no. Tak to jsem nečekal. A nevím proč, ale přijde, buď to změnili tu animaci toho koně, že už to nevypadá, že jede tak rychle, nebo opravdu nejede, že tak. A tu bombu seru. A už ty látka. Ta ultilátka je luxusní, prostě baráž, navádí tam prostě střely. Chci volat. Špatný. No, já se zlažím, ale to druhé... Dělej, to dáme. To dáme, když tak přes overtime. Jo, tady je checkpoint. Easy. Easy peasy. Tady bych očekával nějaký invade ze strany. Naprvé, že ten granát občas funguje tak jakože... No... Podobně jako všechny explodující věci týhle, že... Docela napřed. Co to je? Nechci stůr! Shit. Heal. Mají to dobře opevnění, to musím uznat. Ten turret je silný, já nevím. On byl nade mnou. A řekl bych, že teďka přidali už tilkem takový, jakoby, že tam zůstává, že není náhodlej. To a pěkný věc to byl, to musím uznat zase. Mám tři eliminace, to ani nevím. Ale nejsou to killing blow, jakože bych je zabil. Je to prostě jenom... Že jsem dal damage. Stojí dláž pak tam ten. Mě vůbec nedošlo, že to je nepřítel. Ano, baráž, to bude sranda. To že jo. Naser si s tím tvým vracením damage. Já bych na ní poslal tu baráž, ale... On je moc silný prostě. To je za 600. Sakra je.
No, no. S tím ještě sundá. Jak? Co to? Jako tohle chápu. A že mi to dá takovejhle damage. Já končím to prostě. Jsme v hajzlu. Protože jsem neposlal tu poslední. Teda pr tohle. Tak doufejme, že druhá hra se bude co líp. Tohle už jsme prohráli a... Tak nic, no. Tak bohužel, Viktora mi sebrali, tak druhá hra bude za kesí, tak uvidíme, jak mi to půjde, no. Viktora jste viděli prostě, takže gameplay jsem víceméně ukázal, takže... Stejně by mi asi nešel o moc líp než teď, takže... Řekl bych, že bude lepší zůstat u Luku, který dává o něco větší damage, no. On ten attack speed jako dobrý, ale... Nevím, no. Ne, vždycky se to povede. A změnili teda i ikony a střely na tuhle tu žlutou barvu, kterou má takhle v defaultu teďka. Huntress, oni tam dali jenom jede? Divný. Nebo jestli jsou tři a jenom ten jeden, co si vemete, tak vám to zůstane. Nevím, fakt nevím. Akorát mě nebaví být furt attacker, to mě nebaví, no. Já radši fakt bráním. Oh, pěkný skill bombing. Bomb King? Pěkně. Co tady dělá Grover? Já se potřebuji na chvíli schovat a vyhýlovat aspoň, protože přece jenom je to tu trošku napnutější ten souboj. A hlavně by měl někdo taky tlačit ten payload, protože to, co tady probíhá, je víceméně k ničemu nám. Taky dobrá čeština, k ničemu nám. Já on minul, kurňa, zrovna tímhle tím šípem odhazujícím, to by se ho hodilo trefit. No, teleporty fungují pořád, no, bohužel. Nevím, či to je, nemám tak velký ping, i když teď se nemůžu podívat, protože to už jsem říkal někdy. To je vlastně na stejný klávesi jako nahrávání, takže bych ho vypnul. Musím uznat, že tohle bylo těsný. Si jako myslel. Ne, má cenu dávat ultimátku? Já si myslím, že zatím ne. Tak s tím nepočítal asi. Že ho trefí Drogo s ultimátkou. Ta Eevee je docela OP momentálně. Ty vole, ne. Vypadni. Kam šel? Mně se to teďka momentálně teda laguje dost slušně a nemohl jsem vůbec trefit.
jsem měl hrát Drogoze, tím se těžko mine. No pipa. Jako ne, že by se nedalo minout, ale prostě ta exploze, když už se vám to trošku škubne, tak to není takovej problém. Jako když střílím slupkem, no. Co jo? No, trefil. To nechci. Vypadni! To bylo těsný, jenom doufám, že uteču ještě o kousek dál. Dělej, napí se! Hajzle zasraný, tyba, on. Ten pověšel, jako se po plusu. A najednou to nejde, jako, najednou tady není killkem. Parchant jeden. Že on už tu zase. Parchant, měl zůstat ve smajtu, co tady dělá? Seš. No máš to, vole, pomsta. Tady lítej nějaký letci nahoře. Že jsem nezabil já? No dobře, ne, že bych si stěžoval. A taky nesem moc nebezpečná, než abych po ní takhle střílel. A myslím, že se tam dodá, že se tady dá někde vylíst nahoru. Zase stromek, tyjo. To mě fakt nemá rád, nebo já nevím. Teď teda očividně, teda, ne očividně, teď teda osobně vůbec netuším, jak se mi podařilo skočit do té boční uličky. Drak tu, hej, dobrý. Ještě tady někdo útek, ne? Takový dojem. A oni dostali, paráda. No, já myslím, že tohle se nám podaří o něco víc. Ultimátka. Tenhle ten odhazovač je dobrý, to se vidí. To myslím, že udělá dobře, že má takovouhle abilitu. Máme ještě minutu. Parchante, zasraný. Tak, jdu do hajzlu. A fakt jde po mně, jako... Za slušnej fokus. Zase. Zase stromek. Neříkejte mi, že to zase prohrajem. Má, ah, dobrý. Tak jo, takže děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám tohle to líbilo, když tak dejte like, nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A zdar příště.